A bezprostřední reakce byla malinko, nechci říct, že jsem byl zvěšený, ale já jsem tady krátce, já jsem tady asi zhruba 6 měsíců se vrátil z venku. Ale já jsem byl rád, protože jsem se občas koukal ve státech na nějaké záznamy a připadalo mi to velice veselé někdy. A někdy mě bylo trošičku líto těch hostů, ale v podstatě to bylo velice zábavné. Velmi zábavné a pan Kraus je vtipný člověk a má rád humor, že já jsem se bavil dobře. Tak já jsem se koukal samozřejmě jenom na online a YouTube, protože v televizi to samozřejmě neběží. A protože mi to doporučili mi kamarádi, když jsem to podíval, co na to říkal. No, takže tímto způsobem jsem se o tom doslechnul a proto jsem se kouknul na to. Nemám potuchy. Absolutně nemám potuchy. Pravděpodobně, já nevím, fotografování. Čak ví? Já to nechám na něm. Kdy ho napadlo a jakým způsobem se dostala tak k tomu talk show? To by mě celkem zajímalo, co ho k tomu ponouklo. Jako, protože já ho znám jako, jsem byl malý kluk, jsem se koukal na ty filmy, kde on většinou hrál takový dost, takový spíš cičáky. A mě byl hrozně sympatický a jako byl výborný herec, zase ho měl rád, už jako dítě. No, dítě mě jako bylo 14-15 let. A tak to by mě zajímalo, jako jakým způsobem se dostal tady tyhle ty branti tady k tomu talk show. Ani ne. Já jsem poměrně zvyklý tady na tohle to. A tak nemůžu říct, že dá se říct, že 95% jsem v pohodě. Prosím.